Já bych se chtěl stručně vyjádřit k té kapitole programového prohlášení finance a hospodaření státu. Mě tam zaujala ta věta prosazujeme stabilní a předvídatelné daňové prostředí. Změny soustavy daňových zákonů budou odváděny pouze několika málo souhrnnými novelami, a to s dostatečným odkladem účinnosti. A tato věta v kontextu včerejšího hlasování, kdy se zamítla, nebo respektive vyřadila novela daňových zákonů z pořadu schůze, čímž pádem se první čtení nestihne teď, čímž pádem to budeme stíhat v lepším případě na poslední chvíli v prosinci a horším případě někdy v únoru a způsobíme naprostý chaos v těch firmách, které si budou muset upravovat svoje účetnictví v reakci na ty daňové zákony. Tak asi taková je váha toho programového prohlášení. Když vy tam něco napíšete, že chcete tedy nějakou stabilitu, odklady účinnosti, předvídatelnost a pak radši odjedete na prázdniny, než abyste včas odhlasovali ty zákony, tak to je potom dost těžký. Tak už méně emotivně, jenom k těm prioritám v té daňové oblasti a vůbec v těm financích bych si dovolil upozornit vládu, že bohužel paní ministryně financí se raději baví, takže ji asi upozorňovat nemá moc smysl. Každopádně pokusím se, třeba si to přečte ve stenozápisu. Tak bohužel daňové příjmy od právnických osob rostou pomaleji než hrubý domácí produkt České republiky. Takže v této oblasti zcela zjevně vláda selhává a především u těch velkých hráčů. Zatímco vláda nasadila ten daňový kombajn a živnostníci platí jako mourovatí, ono je to zamaskované přesto, že ono to v těch příjmech tak nevypadá, protože příjmy od živnostníků se ponižují o tu částku u OSVČ, kteří jsou současně i zaměstnanci, a ty daňové vratky se jim pak odečítají v těch číslech. Takže ve skutečnosti jsou výrazně vyšší ty příjmy, než jsou v těch souhrnných tabulkách. Tak zatímco příjmy od živnostníků masivně rostou, tak od těch právnických osob stagnují. Tam je nárůst jenom o jednotky procenta, je výrazně menší než růst ekonomiky. Myslím, že na to by se právě vláda měla zaměřit, stejně jako na problém odlivu zisku, který může vést až k tomu, že nikdy nedoženeme tu západní Evropu. Pak jenom taková drobnost, ale která se týká obrovského množství lidí, má na ně obrovský dopad a zvlášť sociální demokracie by si toho měla všimnout. Tady se píše, že se vláda zavazuje aktivně podporovat pracující rodiny s dětmi prostřednictvím daňových slev. Tady si dovoluji upozornit, že už dneska jsou ty daňové slevy poměrně slušné. Ta sleva na poplatníka je nějakých 24 tisíc korun, takže lidi s nízkými příjmy daň z příjmu prakticky neplatí, nebo zcela minimální. Takže ve chvíli, kdy zvýšíme ty slevy, třeba na děti nebo tak, tak ty nejchudší vůbec na to navýšení té slevy nedosáhnou. Ale protože na sociální a zdravotní pojištění žádné slevy nejsou, tak platí vysoké procento ze svého příjmu skrz tyhle dvě daně. A ty slevy na děti pak čerpá jenom střední třída a ty nejchudší vůbec ne. Takže myslím, že tady by se vláda měla zamyslet, jak to udělat, aby ti nejchudší skutečně neplatili podstatný podíl ze svého platu na daních, a které navíc jim potom kompenzujeme skrze sociální dávky často, což je úplně drbání se pravou rukou za levým uchem. No a potom závěrem ještě k jedné kapitole, v kapitole vzdělání, věda a výzkum. Je tam věta: snížíme počet oborů středního vzdělávání a efektivně provážeme jejich strukturu s potřebami trhu práce. On už to zmiňoval Ivan Bartoš ve svém projevu, ale já musím zdůraznit, stejně jako on, že tohle je strašně nebezpečné uvažování. Všichni ti podnikatelé, co lobují za to, aby bylo víc míst na učňákách, aby ten náš vzdělávací systém chrlil co nejvíc lidí na pás, tak samozřejmě logicky lobují za svoje zájmy.
to jim nemůžeme vyčítat, ale z hlediska ekonomiky státu je to strašně krátkozraké uvažování ze dvou důvodů. Za prvé, my nevíme, jaké budou ty potřeby toho trhu práce ve chvíli, kdy ti lidé z těch učňáků odejdou, nebo z těch i třeba průmyslovek. A za druhé, ve skutečnosti těmto lidem dáváme daleko horší perspektivu uplatnění. Ostatně sami se zamyslete nad tím, jestli chcete, aby vaše děti chodily na učňák nebo na gympl, nebo na nějakou jinou školu. A jak vy se rozhodujete, když radíte dětem, co mají studovat, tak potom jako vláda říkat, že musíme připravovat dělníky do fabrik, mi přijde velice, velice nešťastný přístup. A tady si myslím, že by vláda měla být velmi obezřetná v tom, jak konkrétně bude tuto část svého programového prohlášení realizovat. Poslední poznámka k těm dokumentům, mírně to zmínil můj předřečník, pan Baxa, tak já jsem si pozorně prostudoval ty zásady koaliční spolupráce ANO a ČSSD, které vyšly na aktuálně.cz před časem. Tam ten dokument jsem zkontroloval, že je teda autentický, potvrdili kolegové ze sněmovny. A tam se píše, tam jsou ty pojistky, co si vyjednala ČSSD, aby se s nima hnutí ANO nemohlo dělat úplně, co chtějí, což pak jako byl celkem logický požadavek od toho menšinového partnera. Ta nejdůležitější pojistka je, že pokud 5 ministrů ČSSD odstoupí, tak odstoupí všichni ministři za ANO. No akorát ČSSD těch 5 ministrů nemá. Takže když odstoupí ti 4, tak ta vláda normálně bude vládnout dál, nikdo z ANO odstupovat nemusí. Takže já bych jenom se zeptal kolegu z ČSSD, skoro spíš rétoricky, jestli dobře zvážili tu teoretickou variantu, že slouží jenom k tomu, aby poskytli důvěru vládě Andreje Babiše, ale že potom hold, když ten spor od toho ministra zahraničí nevyřeší, tak hold se vypakují a už je nikdo potřebovat nebude. Děkuji za pozornost.